Já jsem si dneska dal za úkol odpovědět otázku, jestli už nám došly IPv4 adresy. A musím říct, že když jsem o tom tak jako chvíli přemýšlel a chtěl jsem napsat první slide, tak mě moc nápadlo. Takže jsem vytvořil tenhle ten slide. Já vím, ono to není úplně umělecké dílo, jo, ale říkal jsem si, jestli vlastně by to nestačilo. Jo, ale pak jsem přemýšlel dál a vlastně jsem si sám úplně nebyl jistý, co vám dneska povím. Problém s tím docházením je, že těch docházení bylo hodně, což se hodí třeba jako u mě, když o tom prezentujete, protože máte celkem dost prezentací a pořád si jsou novinky, ale vlastně nikdy neřeknete, kdy už opravdu dojdou. Proč je tomu tak? Oni totiž, ty IP adresy už nám vlastně došly několikrát. Odcházení se nám opakuje v různých cyklech. Pravdou je, že i s různou intenzitou, že když došly poprvé, tak ještě se tak moc nedělo. Teď už možná je to trochu jiné, ale pojďme po pořádku. V únoru 2011 vlastně IPNIC alokoval poslední dva bloky z IANY, z toho největšího správce adres, nejvyššího, a potom došlo k takzvanému spravedlivému dělení bloků, což znamenalo, že každý region, a máme jich dneska 5, Afriku, takovou zvětšenou Evropu, protože ta Evropa po Tribe NCC zahrnuje vlastně i postsovětské republiky a vlastně i Střední východ, některé arabské země, tak také dostal vlastně jeden blok dostala Afrika, jeden blok dostala Severní Amerika a jeden blok dostala Latinská Amerika. Proč mám to spravedlivé, tak jako, nebo celé to spravedlivé dělení v uvozovkách, je, že samozřejmě lidnatost a rozvoj, úroveň těch zemí technologická jsou, nebo těch regionů jsou úplně rozdílné. Vlastně to, co bylo rozděleno, tak v tom regionu té jihovýchodní Asie v podstatě dlouho nevydrželo. Prostě tam je ten rozvoj internetu tak rychlý, tak neuvěřitelný, že vlastně ten jeden blok tam jen tak zasyčel, když to řeknu lidově, a bylo po něm. V Ripe NCC vlastně k této situaci došlo zhruba o rok nebo o rok a kousek poté. Tam také zbyl jeden blok. Obě tyhle organizace reagovaly poměrně podobně, oni jsou, bych řekl si, filozoficky nejbližší. A to tak, že snížili množství alokovaných adres a ten jeden blok začali krájet po relativně malých kouscích. Konkrétně je to /22 nebo 4C, chcete-li 1024 adres. Omlouvám se, já ta lomítka někdy budu tady střílet, tak pokud si nejste úplně jistí, tak si můžete teď rychle vygooglit nějakou tabulku převodu těch lomítek na počet adres. Takže tyto organizace zareagovaly poměrně shodně a vlastně dramaticky snížily tempo, tak, aby se dostalo na každého. Na druhou stranu zase ne každý, kdo přijde, jak už dostane poměrně málo. Trochu jinak reagovaly ostatní organizace, například LACNIC and ARIN. Ty sice mají nějakou politiku, co dělat, když už dochází adresní prostor, ale víceméně reagovali s přísněním pravidel. Ripe NCC, APNIC si řekli, prostě kdo přijde, tak my už ho nebudeme lustrovat, pokud je to normální firma a tvrdí, že chce začít něco dělat na internetu, dostane tento blok. ARIN a LACNIC spíše posuzovali, řekněme, jako přísněji ty žádosti a snažili se zjistit, jestli je to opravdu oprávněná alokace. Ani to třeba v té Severní Americe moc jim nepomohlo, protože v září 2015 ARIN ohlásil, že je také na suchu, takže v Severní Americe v podstatě adresy došly. V Evropě díky této politice, jak jsem říkal, přidělovalo se po blokách velikosti /22, alokovalo se pouze členům, kteří ještě z toho posledního zbytku adres nealokovali, což vedlo k jediné možné věci. Pokud už si nemůžete alokovat jako člen, nemůžete dostat další adresy, no tak si vytvoříte nějakou entitu a stanete se členem znova. Já když jsem vlastně blogoval tenkrát o tom, když došly IP adresy v Evropě poprvé, tak jsem říkal, vzhledem k tomu, kolik je počtu členů a vzhledem k tomu, jakou alokační velikost RIPE zvolil, tak by v podstatě ty adresy neměly dojít nikdy. Samozřejmě hluboce jsem se mýlil, protože lidé se zachovali racionálně a začali generovat nové členy. Takže došlo k rychlému nárůstu počtu členů a vlastně postupně začali vyprazdňovat tenhle ten rozsah. Ten rozsah je trošku větší než jenom ten poslední blok, 185/8,
neboli nějakých 16 milionů adres. On je větší, protože se alokují i nějaké vrácené adresy, takže ve skutečnosti to bylo asi 1,5 bloku. Tadyhle na tomhle grafu vidíte, jak vlastně ten nárůst počtu členů vypadal. Zatímco až do toho roku 2000, do toho září, to mělo takový nějaký lineární nárůst, tak by člověk čekal, a tempo bylo nějakých 65 nových členů měsíčně, tak potom, jak vidíte, to nabralo úplně jinou rychlost a vlastně ten konec byl v podstatě naprosto extrémní a to ještě mimochodem trochu uměle škrcen, jak vám vysvětlím později. Takže k dnešnímu dni máme nějakých 25 tisíc takových členů a to tempo přibývání nových členů je 700 měsíčně, čemuž se až opravdu nechce věřit, že by 700 internetových projektů nějaké větší velikosti takhle vznikalo každý měsíc. Prostě jsou to víceméně umělí členové a RipeNCC celkem jasně říká, že se smíří s tím, že oni zase brzy zmizí, že až už nebude co rozebírat. Takže, jak vidíte, má to takový hezký tvar, nějaké takové trošku rychlejší než lineární křivky a teď už se to asi zastaví, protože už asi nebude ten důvod tak veliký. Takže jak to vlastně s těmi adresami dopadlo? Ten blok, který Ripe dostal, byl vyčerpán už v loňském roce, konkrétně 17. dubna. To znamená, od té doby už další adresy, které dostávali ti noví členové, už nezačínaly 185. Nicméně to ještě nebylo tak dramatické. Tím, že Ripe dostal nějaké bloky od členů, kteří skončili, nebo i něco právě ještě od Ajany, která také dokázala získat někde nějaké adresy, tak ještě pořád bylo co rozdávat. Rozdávaly se souvislé bloky lomeno 22 a ty byly vyčerpány 2. října letošního roku. To znamená, do této doby jste ještě, pokud jste chtěli dostat ten blok 22, tak jste dostali ho v jednom kuse. Byl to pořád souvislý blok, což je samozřejmě z mnoha důvodů příjemné. Dobře se to routuje, dobře se s tím pracuje. Bohužel od tohoto data už jste sice dostali velikost IP adres odpovídající těch lomeno 22, ale už to bylo složené třeba ze 2 bloků lomeno 23, nebo třeba i, nedej bože, ze 4 bloků lomeno 24, či případně ta poslední kombinace je samozřejmě 1,23 a 2x lomeno 24. Takže to byl takový, už je vlastně samo o sobě taková znouzecnost, hloupě se s tom pracuje, oznamujete víc prefixů do routovací tabulky, která nám samozřejmě explozivně také roste, takže vůbec nic příjemného pro nikoho, ale aspoň něco. Tak, poslední alokace tohohle bloku 1022 proběhne už poměrně brzy. Ten odhad je příští týden, jestli už to třeba nebude tento. Takže teď možná si říkáte, tak proč ten člověk na tom prvním slajdu napsal, že už vlastně došli? No, to právě souvisí s tím rychlým nárůstem žádoucí. Ten nárůst těch vlastně nových lidů, jak jsem říkal, už byl velice rychlý a RipeNCC, protože neměl smysl, že nabrat nějakou zvláštní lidskou sílu, aby zpracoval všechny ty žádosti, které jsou upřímně řečeno trochu uměle hnané, tak prostě stanovil strop přijímání nových žádostí na nějakých 700 měsíčně. A všechny další, které jdou přes tenhle strop, tak začal zařazovat do fronty. Takže se nám vytvořila fronta nových žádostí o vstup a v současné době je čekací doba přibližně 8 až 9 týdnů. Člověk nemusí být velký matematik, aby věděl, že když za týden adresy dojdou a fronta je 9 týdnů, že už prostě většina z té fronty nebude obsloužena. Jinými slovy, ti, kteří dneska zaplatili svých 2000 euro, už se ke svým adresám nedostanou. A je už poměrně dost. Takže kdo už nepožádal, už žádné lomeno 22 nedostane. Ano, máte všichni smůlu. A upřímně řečeno, i když jste požádali, tak je velká šance, že už je nedostanete. Takže tohle opravdu znamená definitivní konec. No, nebo možná ještě ne. Ona ta situace s těma IP adresami nikdy není tak jako jednoznačná a na nějakém fóru někdo říkal, že to je jako s ropou, že taky nikdy nedojde, prostě bude pořád zdražovat, bude jí pořád méně, ale ten poslední barel si někdo bude schovávat stejně jako to archivní víno, protože počká, až ta cena poroste. Takže můžete ještě dostat IP adresy a
Ripe NCC, respektive Ripe komunita, na to zareagovala tak, že přišla s dvěmi novými návrhy jejich alokovací politiky. První byl z února 2019 a jmenuje se IPv4 Waiting List Implementation. A ten v podstatě říká, že jestliže budou vyčerpány všechny lomeno 22 bloky, tak se bude přidělovat jenom 24 podle toho pořadí na té čekací listině. Podotýkám, že to je trošku jiná čekací listina. My máme čekací listinu na to, abyste se stali členem RIPEu. Ve chvíli, kdy se stanete, tak se můžete zařadit do nové čekací listiny o alokaci těch lomeno 24. Tahle ta fronta už není pro ty staré členy. Pokud už jste někdy dostali od RIPEu IP adresy, IPv4 adresy, podotýkám, tak už se do této fronty zařadit nemůžete. A upřímně řečeno, těch lidů, kteří mají pouze IPv6, za stolik není. Ale jsou takové. Takže to je první věc, kterou jak RIPE zareagoval. Další reakcí, která přišla později, ale RIPE už s ní tak nějak dopředu počítal, takže ještě bylo zachráněno další blok lomeno 16, jenom zase pro vysvětlení. Ve chvíli, kdy se vědělo, že IP adresy dochází, tak se uvolnil blok lomeno 16 pro přidělování pro peeringové uzly. A teď na poslední chvíli se k tomu ještě přihodil další blok lomeno 16, takže nám vznikl souvislý blok lomeno 15, kde jsou IP adresy pro internetové uzly. Já jsem neprováděl nějakou hlubokou analýzu, jak dlouho ten blok může stačit, ale RIPE na svém blogu tvrdí, že tenhle ten blok by všem vznikajícím uzlům, pokud se nějak dramaticky nezvýší rychlost jejich vzniku, tak by měl stačit nějakých 10 let. Tak to je, si myslím, skvělá zpráva, že uzly nám budou vznikat. Už asi nebude, kdo by se na nich připojoval IPv4, ale uzly určitě budou. Takže rozhodně, pokud si chcete založit exchange point, tak teď, jestli jsem vás jako rozesmutnil, tak zase zvedněte hlavu, budete mít tu možnost, žádný problém. Další věc je, že přiznám se, že přesně úplně nevím, jak tyto věci vznikají prakticky, ale pravdou je, že z RIPEu se vrací i menší bloky než lomeno 24. Což v podstatě už se nedá do světa anoncovat, nemůžete to pořádně routovat. Říká se tomu IPv4 Dust a těchto bloků je poměrně veliká řada. A RIPE se rozhodl, že tyto bloky už nebude vracet členům, že už to prostě smysl nedává. A tak část toho prachu byla převedena tady pro ty exchange pointy, takže protože IP adresy exchange pointů se typicky neroutují do internetu, takže to, že nejsou dostupné z internetu, není zase tak důležité. Takže pokud chcete založit nějaký menší exchange point, tak si myslím, že RIPE zajásá a ještě vám rád něco z tohoto smetí dá. Na druhou stranu exchange point, který má méně než 256 adres, asi není myšlen jako úplně největší na světě, ale třeba to někomu může stačit pro nějaké vznikající propojení nebo něco takového. Takže to jsou dvě politiky, kterými RIPE vlastně zareagoval. No a teď si říkáte, tak on nám na jednu stranu řekl, že už IP adresy došly a teď nám říká, že se budou rozdělovat po lomeno 24. Takže kde se vemou? A v podstatě celé historii se postupně do těch registrů, ať už toho globálního IANA nebo regionálních, vrací IP adresy. Členové zanikají, různě se slučují, nemají o to zájem, něco se stane. Takže pořád se vracejí IP adresy. Tyhle ty IP adresy není možno okamžitě využít, protože taky to bývají často pochybné společnosti, které Bůh ví, co prováděly a podobně, že třeba RIPE jim zrušil kontrakt a vlastně ty adresy jim víceméně spíš odebral, než by je ta společnost vrátila. Takže můžou to být adresy, na kterých se dělo Bůh ví, co. A proto je RIPE vezme, postará se o to, že jsou delistované z BGP, to znamená, dívají se, jestli náhodou je někde neoncuje, a snaží se vyřadit z BGP, potom se snaží vyřadit ze všech různých blacklistů spamu, to znamená, upozorňují tyhle ty blacklisty, tahle ty adresy už se nepoužívají, teď už je dostane nový vlastník, který na to může páchat nějaké jiné ošklivé věci, ale rozhodně ho teď odstraníte z těchto listů. A v této karanténě ty IP adresy leží 6 měsíců. Takže RIPE vlastně má IP adresy, ale teď ještě nesmí použít, protože jsou v karanténě. Dnešnímu dni je to nějakých 1300 bloků lomeno 24, takže jinými slovy, my máme znova, díky nové politice a díky tomu, že se vracejí adresy, máme znova IP adresy pro dalších 1300 zájemců.
Netvrdím, že s 256 se dá žít nějak dlouho, zlomeno 24, ale aspoň něco dostanete. Jinak podle statistik REPu se ročně vrací nějaký 1500 až 2000 těchto bloků, takže v zásadě ještě někdo uspokojen bude, ale podotýkám, tempo bylo 700 nových členů měsíčně, takže jako to, vlastně ta, to, co se vrátí, bude rozebráno každé první dva měsíce v roce. Takže určitě už to nedostane každý. Na druhou stranu zase tím, že je tam čekací doba, že vlastně zaplatíte členství dopředu a takové věci, tak už asi těch zájemců nebude tolik, takže předpokládám, že těch zájemců o vstup dramaticky ubude. Takže co vám můžu doporučit, když byste chtěli IPv4? Úplně nejlepší je založit si Exchange Point. Máte na to 10 let, dostanete skoro určitě. Má to teda jedinou vadu, že pak ty adresy byste měli použít pro pírování, takže jako, možná to není tak úplně skvělá varianta, ale je to varianta. Chcete IPv4, založte si Exchange Point. Další možností je prostě pokračovat v tom modelu, jaký byl, založit si LIR, získat s nějakým časovým odstupem tu 1/24. Kolik vás to bude stát? Založení LIRu 2000 euro, ročně platíte 1400, takže když si to spočtete na dva roky, tak vám jedna IP adresa vyjde na nějakých 19 euro za dva roky. Já vám později vysvětlím, proč to počítám, nebo to, proč to počítám na dva roky, je celkem zřejmé. Vy, pokud založíte nový LIR, dostanete IP adresy a pak je chcete prodat, tak to nesmíte udělat dříve než dva roky vlastně po té, co jste ty IP adresy obdrželi. Takže pokud byste to chtěli dělat na kšeft, tak tahle operace vás bude stát nějakých 19 euro za jednu IP adresu. Pak je ještě jedna možnost, můžete to zkusit v Africe mimochodem. Tam ještě nějaké jsou. Nejsem v africké lokovací politice, se opravdu detailně nevyznám, ale není tak úplně exotická, dá se to zvládnout. Samozřejmě předpoklad je, abyste tam měli nějakou přítomnost, ale myslím, že s tím se dá pracovat a určitě už je dost na světě takových, kteří to zkusili. No a potom je samozřejmě možnost IP adresy nakoupit. Tady jenom k té Africe. Tohle je graf Jeffa Houstona, který se aktualizuje každý den. Tady máte URL, pokud vás zajímalo. A vlastně tady je vidět, že Afrinik tím, že pomalu alokoval, tak ve chvíli dostal ten jeden blok, tak měl poměrně hodně. Ty IP adresy poměrně postupně ubývaly. A vlastně dneska jsou pořád sice už pod čtvrtinou bloku lomeno 8, ano, ale ještě pořád tam nějaké jsou. Podobně vlastně na tom ten IPNIC. Vlastně Evropa a Asie, její hlavní rozdíly mezi těmito dvěma, řekněme, oblastmi je v tom, že Evropa je extrémně fragmentovaný region, máme obrovské množství operátorů, vlastně násobně více než v jiných regionech, tak i proto vlastně máme víc členů, takže proto Evropa alokovala rychleji. A samozřejmě poslední dobu bylo hodně těch členů i umělých. APNIC vlastně alokuje trošku pomaleji, ačkoliv začínal na horší pozici. Ale tohle už jsou vlastně všechno IP adresy, co máme. Už to není ani jeden blok lomeno 8, to znamená, už je toho opravdu málo. Ale pořád ještě něco je, takže vlastně nejenom v Africe můžete to zkusit i fázi, což může být pro někoho příjemnější. Tak, proč jsem ukazoval, že jedna IP adresa vyjde na 19 euro? Tohle to je graf, který je ze stránek IPv4 Global od firmy Hilco, což je firma, která se zabývá vlastně aukcemi IPv4 adres. Můžete, pokud máte svoje adresy, můžete tam je zadat do aukce, oni vám tam budou lidi nabízet ceny. A tohle jsou výsledky vlastně všech aukcí za zhruba od dubna 2014. Vidíte, že zprvu se moc neobchodovalo a teď už ty obchody skutečně jdou. Samozřejmě tohle je jedna z firem, těch firm je víc, samozřejmě ty grafy u jiných firm může vypadat jinak, ale všechny mají přibližně tenhle průběh. Cena IP adresy byla de facto stanovená koupí Microsoftu části podniku firmy Nortel. Už ani nevím, kdy se to stalo, ale bylo to první, kdyby se mediálně řeklo, kolik vlastně IP adrese stojí. A tehdy to bylo stanoveno zhruba na úroveň 10-11 dolarů za IP adresu, což tak mimochodem odpovídá i těm aukcím, které se držely kolem tohoto. Ale postupem času samozřejmě začala cena zvedat a dneska vidíte, že v nějakých ojedinělých případech už se dostáváme i nad 25 dolarů.
Ale řekněme, že ta cenová hladina je dneska nějakých $20 za IP adresu. Takže pokud si chcete hned teď koupit IP adresu, bude vás to stát $20, to je pořád výhodnější než jít za RIPem. Na druhou stranu, pokud nemáte LR, tak byste si ho stejně museli otevřít, abyste tuhle transakci mohli udělat, takže pak už je to trošku sporné. A další věcí je, že ty poplatky jsou sice stanoveny na 1400 euro ročně, ale RIPE často vrací buď část nebo část svého přebytku, takže ve skutečnosti je tam ještě nějaká skrytá sleva. Každopádně tady je to zase přímočaré, rychle dáte peníze, IP adresy jsou poměrně rychle vaše. Jestli jsou blacklistované, jestli je s nimi spjatá nějaká špatná historie, to už je na vás, to si musíte asi prověřit. Ale je to rychlý způsob, jak se k IP adresám dostat. Osobně si myslím, že tahle ta křivka bude teď rychleji pokračovat nahoru, protože ve chvíli, kdy už vlastně padnul ten rozumný, legální způsob, jak IP adresám přijít, tak určitě ta cena na trhu bude vlastně nad těch 19 euro, takže bude spíš atakovat těch $25 a určitě bude i dál, protože zase v tom uvozovkách legálním způsobu, to znamená vstoupit do RIPE NCC, je spousta čekací lhůt. Nejdřív čekáte na vyřízení žádosti o vstup a potom se dostanete na čekací listinu, takže ono to taky může třeba trvat rok, než se ke svým adresám dostanete a mezi tím už zaplatíte poplatky a jenom čekáte. No, jak to bude vypadat dál? Já jsem nad tím hluboce přemýšlel. Dal jsem do toho všechny svoje jako schopnosti, vlastnosti a udělal jsem takový graf, do kterého jsem dal ale úplně všechno, celé své srdce. Já jsem ho dělal asi několik hodin. A tak jsem se snažil vyjádřit, jak ta situace bude pokračovat. Dokonce moje manželka má smůlu, že já to na ní testuju, tyhle ty věci, takže já jsem jí to ukazoval včera, ten graf. Ona na to chvilku koukala, tak jako trochu s otevřenou pusou a pak říkala, no to musí pochopit i Velbloud. Tak já nevím, jestli to zvládnete, ale fakt jsem do toho dal všechno. Tady je. V podstatě ten graf říká, že ta cena pořád roste, jak už jsem naznačoval. My jsme teď někde tady. Teď to bude akcelerovat, ten růst určitě. IP adresy došly, není jak se k ním dostat, takže bude určitě větší poptávka. No a pokud tady máte IP adresy, tak je prosím vás ještě můžete klidně chvilku držet, ne moc dlouho, a až se dostaneme někam sem, tak tady je začnete prodávat. To bude úplně ta nejvhodnější doba. No, tohle je takový možná už jenom můj sen, teda upřímně ta zelená část, jo, protože má to jeden drobný háček. A my bychom potřebovali, aby už nastartoval protokol IPv6, o čemž budu mluvit později. Ale pokud se to stane, tak to pak půjde rychle dolů, takže neváhejte, prosím vás. Jo. Pak jsem ještě přemýšlel, jestli mám nějak okotovat ty, ale to jsem nějak nezvládl, tak to si zkuste sami za domácí úkol, třeba kdy přesně nastanou ty okamžiky, to už je trošku věštění. Tak jo, takže sofistikovaný graf jsem vám ukázal. Jak to vypadá s IPv6? Tohle je celkem známý graf společnosti Google, který ukazuje, jak nám nastupuje IPv6. A nastupuje dramaticky. Upřímně řečeno, žádný jiný globální protokol nenastupoval takhle rychle jako IPv6, ale bohužel to nestačí. Pořád máme na internetu dneska nějakých maximálně 30%, tohle tedy z pohledu uživatelů, takzvaných eyeballů. A ačkoliv to jde nezadržitelně nahoru, tak to pořád ještě není dost. Nevím, co by se stalo, aby začaly hromadně firmy přecházet třeba jenom na IPv6 služby. Samozřejmě, pokud dneska víte, že byste přišli o 70% potenciálních klientů, tak to asi neuděláte a radši si za tu IPv4 adresu zaplatíte. Takže bychom potřebovali, ta křivka byla někde prostě u čísel 95 a výš, protože potom asi už by to mohlo začít dávat smysl. Do té doby s tím bude problém. Jak vypadá, řekněme, situace v Evropě podle zemí? Jedničkou je Belgie, kde vlastně IPv6 už má 52% uživatelů. Potom následuje Německo, Řecko, Francie. Pěkná čísla. Česká republika, když jsem třeba tohle prezentoval před 4-5 lety, tak byla poměrně vysoko, měla nějakých 10%. A zdálo se, že bude jedním z těch, který spíš bude v této skupině, ale od té doby se nestalo vůbec nic. Tak prosím vás, dělejte s tím něco. Zkuste implementovat IPv6. Máme toho málo, zaostáváme za světem a jak vidíte, je to potřeba. Už mám jenom pár grafů, co vidíme my z pohledu CZ-Linku jednoduše. Tohle je počet
já tam sice napsal domény, ale řekněme počet webů na doménách v České republice. Ta metodika je jednoduchá. Vezmeme seznam domén, před každou doménu připojíme www, takže máme-li doménu nic.cz, zkusíme www.nic.cz. Pokud nám to odpoví resolver, tak se podíváme, jestli nám odpověděl čtyřkovou nebo šestkovou nebo obě a z toho děláme takové grafy. Jak vidíte, těch IPv6 only sítí, webů moc není. Máme nějaké množství těch IPv, těch duálních IPv6, IPv4, ale pořád většina vlastně se nám ani nepřekládá. Samozřejmě tohle nereflektuje významnost těch webů, tohle jsou pouze jednoduché počty. U těch významných webů ta situace je výrazně lepší, to je pravda, ale pořád vidíte, že obrovské množství webů nefunguje, to znamená, pokud byste byl někdo, kdo má jenom pouze IPv6 připojení, tak byste si podíval jenom na tu červenou část webu. Ale možná, že je tam všechno podstatné, já nevím. Tohle je situace, která mluví o tom, jak vypadají autonomní systémy, to znamená, pokud máte číslo autonomního systému a k němu přidělen nějaký rozsah IP adres, tak tady se díváme, zdali máte jenom IPv4 obojí nebo jenom IPv6. Zajímavé je, že je, myslím, tuším, že je to číslo 10 přibližně, autonomních systémů, které mají jenom IPv6. Nevím přesně, co se v nich děje, to jsem si říkal, že se na to ještě musím podívat, už jsem neměl tolik času, ale jsou i takoví odvážlivci, kteří vlastně žádné IPv4 adresy nemají. A takže teď už jsem tam dal otazník, já prostě nedošli, ale asi nikdy nedojdou. Pořád asi bude od koho je koupit, takže pokud se na to díváte tak, zdali se můžete dostat IPv4 adrese, je dost dobře možné, že se dostanete k ní ještě za 10 let. Možná už bude stát stejně jako nový automobil nějaké renomované značky, ale na druhou stranu pořád ještě budou, protože trh prostě tak funguje. Ale pravdou je, že už ty cestičky se nám pomalu uzavírají. Už v podstatě se nedají dostat z RIRů, z regionálních registrů. A pokud nemáte nějakou vnitřní zásobu, musíte jít na trh a tam už ta situace bude postupně horší a horší. No takže nám nezbývá nic jiného, než implementovat IPv6 a tímto apelem bych chtěl zakončit svoji přednášku. Tak já dřív, než dám prostor tady vám v sále, bych poprosil přepnout tady na slajdo, máme tady dva dotazy na Ondřeje, takže jestli můžu poprosit o zodpovězení nebo o komentování. Ten dost... To je dobrá otázka. Já jsem potom chtěl pátrat, pak jsem se na to úplně nedostal, ale v minulosti se děly různé věci. Ono je to o tom, že spíš někdo dostal nějaký blok, pak ho rozparceloval a potom některé z těch společností nějak zanikly, takže takhle nějak se to vrací, ten prach. Ještě k tomu prachu, díky tomu, že jak je to rozparcelované, tak je jasné, že i ty další částečky jsou vlastně nepoužitelné, takže RIPE předpokládá, že se mu postupně vrátí zbytky toho prachu, on zase z těch zrníček bude schopen sestavit nějaký souvislý blok, což i předpokládá ta politika, o které jsem mluvil, takže postupně se prostě vrací IP adresy, ale ne všechny instituce prostě řekly, že už ho nepoužívají, takže takhle nějak to vzniká, není to zase tak úplně dramatické. Nedoporučuje NCC pronájem IP adres kvůli nějakému riziku? NCC si myslím, že se nikdy k pronájmu IP adres nevyjadřovalo, nevím o tom. Já nevím, jaké by tam mohlo vzniknout riziko, kromě toho smluvního vztahu, to znamená samozřejmě, s jakým partnerem tu smlouvu uzavíráte, ale NCC nějak v tomto nevystupuje. Pokud jsou to IP adresy, které jsou delistované, které nejsou v žádných blacklistech, pokud je to seriózní společnost, která vám pronajímá, tak si myslím, že v tom žádné riziko by být nemělo. Záleží, jestli preferujete pronájem nebo koupy samozřejmě, ale nevidím v tom velký rozdíl. U těch webů, co jsou dle DNS dostupné přes IPv6, zkoušeli jste, zda po IPv6 skutečně fungují? A já si typnu, že ne, přiznám se. Já jsem nedělal tu statistiku, nevím, jestli to je někdo z kolegů, kdo to dělal. Pátrám. Kolega Steiner. Ano, zkoušeli, děkuji. To byla rychlost. Na to vysvětlím,
Moment, já poprosím na mikrofon. Mikrofon asi. Díky, já to jenom vysvětlím. My vlastně kromě těch statistik, jestli jsou dostupné ty poštěce, poštěvce, u těch webů vlastně i zkoušíme, jaká tam je implementace, jestli je tam Apache Engine, Microsoft AES a podobně, takže ano, zkoušíme a víme, jestli tam opravdu na té 6 nebo 4 jsou. Děkuju.